A teďka ten poslední stav, tam se díváme, to jsou moje nohy, mezi nimi je nějaká puklina. Tenhle blok bude potřeba odstřílet, ten za ním, jak je to páčidlo, tak ten se začíná hýbat a to páčidlo je prostě zasunuté do nějakého odskočeného stropu, čili ta prostora se tady celá rozšiřuje. Tamhle jsou vidět už nějaké zase puklinky, kde proudí slabý průvan. Všechno je to na nějaké tady poruše, kde už od zhora jsme sledovali nějaký průvánek, takže tektonika tady nějaká už je. Výhoda je, že jsme v masivu a když budeme pokračovat tímto směrem, tak se zřejmě bezpečnější cestou můžeme zahloubit někam k tomu místu, kde je zdroj toho průvanu. Tady jak je to páčidlo, tak to je zhruba ve směru, kam vedla ta chodba písečné sedimenty a celý si myslím, že bychom to tady mohli jakoby střílením a kopáním docela solidně zvětšit bez jakéhokoliv strachu z nějakého zřícení stěn, protože tady jsme už jako v bezpečné zóně. Čili pokračovat se může. Tímhle bych zakončil svůj trapný monolog. Poděkuju všem účastníkům květnové akce, čili Báře, Jirkovi, Jindrovi, Ivči a Adéle, kteří tady s náma kopali. A teď se s dovolením přesuneme na pizzu a dáme si do nosu. Takže ahoj! Ahoj!